Pan Odvárka tady je, tak dobrý večer. Žokej po pádu z koně zemřel. Už je ale zpátky v sedle a chce vítězit. To jsou taky média. Mrtvej, zemřel, no. No a za dva roky jezdí jak blázen. Vždycky u těch médií počkejte 2-3 dny a zjistíte, že se žije docela klidně. Soutěž o nejtlustšího medvěda vyhrál vychytralý senior. Tím myslej toho medvěda, on totiž vyhrál už po několikátý, tak z něj dělají vychytralýho seniora. Mladík kopající do auta řekl strážníkům, že se vrací z Brna. Když mu řekli, že je v Brně, zaradoval se s tím, že už to nemá domů daleko. To je zajímavý příběh. Nešťastníka na zahradě zasypali výkaly z letadla. Na to jsem mockrát letadle myslel, když jsem byl na toaletě. Kam to jde, kdy a v jakém množství? A nikdy mě nenapadlo, když se dívám na letadla, že bych mohl chytit něco do ksichtu. Tak. Podle úřadu je mrtvý, Španělovi se nedaří dokázat, že žije. Takže tomu není pomoci, bylo by lepší, kdyby sám se sebou skončil asi. Tak, to by bylo všechno.